Jan Werich byl jediný syn Vratislava Wericha, úředníka první české vzájemné pojišťovny, syna Františka Wericha, obchodníka v Praze a Regíny Ross, Duchoňové z Hostomic, a jeho manželky Gabriely Ross, Choděrové, dcery Jana Choděry, Hostinského v Žižkově č. 970, a Marie, Ross, Zunkové z Malých Nehvist. Za kmotrimu byli prarodiče Regína Benešová Werichová a František Choděra. Rodiče se brzo rozvedli a Jan připadl do péče otci. Narodil se na Smíchově, tehdejší Čpí, 403, kde měli matčini rodiče hostinec. Za jednu světové války, když byl otec na frontě, žil u své matky v Holešovicích. V roce 1929 se Jan Werich oženil se švadlenou a návrhářkou divadelních kostýmů Zdeňkou. Též Zdenou, Ross, Houskovou, 1. června 1906 až 14. dubna 1980, která v 60 letech přeložila dvě divadelní hry z angličtiny. Jejich jediná dcera Jana Werichová, 1935 až 1981, byla herečka a překladatelka. Její jediná dcera Zdeňka Kvapilová, přezdívaná Fanča, hvězdička 1967. Provdaná Hulíková, vystudovala pedagogiku a je psycholožkou ve Švýcarsku.